traduje se, že chlap bez ženský má vážný problémy. Na ty věci nevěřím. Jenomže s nimi můžeme dál. Mohou nastat ještě větší. Chceme to srdce. Hádám, že se jedná o srdce medúzy. Ale už dost bylo pohádek. Je tu Sindibát a Pájné Furie. Petři Brec. V pondělí ve 20:20 na Barrandov Plus.